OK, takže čo si vás u nového videa YouTube kanály nebo YouTube kanály, který by se mohl zhodnotit a v příštím videu by to klidně mohlo být. A nebudu to tady nějak opkecávat a můžeme jít rovnou na to. OK, tak začneme tady k Adamantusem. On má celkom náhledovku peknú, aj banner. Čo na to hovoríš, Megonit? Pekné. A idem sa pozrieť na edit. Toto je špeciálny Minecraft, kde každých 30 sekúnd sa mi zmení inventár. Zdá sa vám to jednoduché, čo? Akurát, že není. Preto sa dozviete v tomto videu prečo. OK, takže tu je. OK, dostali sme nejaké dobré veci, netheriteové legíny, všetko, kámo, môj... OK, edit tam má celkom pekné, vidím, že to robil přes CapCut. Banner má pekný, profilku má peknou, takže si myslím, že by si tady to zasloužilo taky, jo, daj odber, ano. A myslím si, že tady ten kanál by si zasloužil takových pekných 8 z 10. Okay. Ale nebude to aj. Tak, jdeme zhodnotit Megamonita. OK, on je tady vysílá. Myslím, že ako som hovoril, tak sa potom môžete pozerať na stream. OK, banner máš pekný. Ta vydala ještě zlepšit. Ještě třeba nějak... Šla by ještě zlepšit. Ale zatiaľ je pekná. Hej. Jdem se pozrieť na nějaké video. Od začiatku si to dajú. Od začiatku si to dajú. Dobrý den, dnes vás vítam u nového videa. Ako vidíte, máme tu všetky klienty Lunar Badium Feather. To je veľmi výborné. A dajte mi like na to. Daj mi aj to like. Ak je to výborné, môžete hodit like. A začneme prvou. Ty máš celkom pekný. Myslím si, že... Počkej, ještě se pozriem na jednu věc. Videa vycházejí celkom často. Každý deň skoro. Přes 4 dny a tady máš 21 hodin. OK. Tak tady to je takových solidných 7 z 10. OK. Dalšího tak máme Gulšu. OK. Já jsem se povedal, že jsem to chcel urobiť. Tak všiml jsem si, že tady nemá moc to. No, tady to byl takový live stream. Dalo by se to říct, alebo video, nevím. Ale videa nevychází až tak často. Ale banner má pekný, profilovku má peknou, takže také záření. A myslím si, že takových solidných 9 z 10 si myslím, že videa nejsou moc pravidelné před 5 dny a před 1 dnem. A daj buď nějaké, musím být. Třeba tady to. V dnešnom videu si zahrám vaše mapy. Poslali ste mi celkovo 3 mapy. Asi nebudem nič zdržovať a môžeme si zahrať prvú mapu. OK, takže ja som to už joinal prvú mapu. OK, edity má hodně pekné. OK. Edit má hodně pekné. O takových 9 10 si myslím, že takových krásných je. Co na to říkáš ty? Nekdo nic? Dobré. A jako posledního youtubera teď máme Dinouse. Banner by šel zlepšit, profilovka ta ujde. Ale tady to je před jedním. Videa taky nevychází až tak často. Jo? Ale jdeme si zkouknout nějaké video. Tohle je souboj států v Minecraftu. Je pozvu 100 hráčů a každý hráč bude reprezentovat svůj oblíbený stát. I třeba máme takhle Gruzii, Slovensko, Maďarsko, Bulharsko, Japonsko, dokonce i Saudskou Arábii. Jo, máme tady prostě hodně států. A hráči budou plnit různé úkoly. OK, edit má taky pekné. No.
Lebo to som dal takisto ako Klusovi. 9 z 10. A tady to si myslím, že si zaslouží 6. Takových krásných. Co na to říkáš? 9. 9 je lepšie. 9 z 10. Na Denose? 8 dám. 8. Počkej, on tady má nějaké shorty. Tohle Survivor na Quaplay. A dneska tady mám speciální challenge. Budu muset najít Iron do 1 minuty a pokud to nedám, tak budu muset dát někomu z vás 500 korun. A od vašeho dejte follow a like a jo, jdeme na to. Tak mám tady portál do světa. A jo 3. OK. Eddie to má taky pěkné na shortech. No. A takových těch 8 z 10 si myslím, že takových perfektních, no? Daj mu 8,5. 8,5. Dobré, 8,5, 8,5. OK. A pokud se vám tady to video líbilo, tak určitě tak na to video zanechte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa bye bye! Bye bye.